sešli jsme se zde, abychom si spolu připomněli 700. výročí narození českého krále a římského císaře Karla IV. Jednoho z nejvýznamnějších panovníků v dějinách. Přivítejme lidé prostý, královskou družinu, která právě vstoupila na Blovický rynek. Lidé, zdej čest králi, který právě přichází i se svými manželkami. Ano, všemi najednou. Přivítejte první manželku, Blanku z Valoa, druhou manželku, Anu Falckou, třetí manželku, Anu Svídnickou. Vítejte i poslední královu manželku, Elišku Pomořanskou. Úvodní slovo na uvítání krále. Takže jak vidíte, na naše náměstí zavítal po dlouhých 700 letech královský průvod krále českého, krále římského a císaře římského Karla IV. Ceremoniář nám poví, jak bude dál probíhat oslava. Nezlobte se, že stojí k vám zády, protože musí mluvit na jeho výsost. Králi, my velbíme tebe a vítáme tě v Čechách. Na tvou počest sešli jsme se zde i zdáti tobě chceme hold. Tak jest, vystoupí zde umělci, kejklíři i řemeslníci, aby své předvedli a tebe pobavili a tu přivítali. Vítáme též i tvé manželky a celou družinu tvoji. Nuž, králi, slavnost začíná. Jako první králi na tvoji počest vystoupí kejklíři. Kejklíři už řemesla znalí. Teď dovolte, mezi námi přivítáme kejklířskou omladinu. Thank you.
Nyní přivítejme pana Ruperta, konzervátora Muzea Jižního Plzeňska, aby nás seznámil s výzbrojí doby gotiky. Určitě poví řadu zajímavých informací, proto dobře naslouchejte jemu. Děkuju. Svoji píchu.